Při přípravě toho dnešního dílu s knihovnou za zády jsme se zamýšleli nad tím tématem literárním, který zvolit. A vlastně je leden 2021 a taková nabízející se spojnice je stoleté výročí Čapkova nádherného dramatu RUR, který jednou z fascinujících věcí na tom dramatu RUR je jeho těžká žánrová vymezitelnost. U RUR se dočítáme od různých autorit různá stanoviska. Úžasný pan profesor František Černý, autor téhleté zásadní čapkovské monografie Premiéry bratří Čapků, bohužel už dnes zesnulý pan profesor, řadil to drama do tradice utopického dramatu, kolektivního dramatu případně. Když se podíváme třeba na anglofonní recepci, tak to RUR bývá chápáno jako drama zakládající žánr science fiction, vlastně pro divadlo. Z mého pohledu velice relevantní je názor pana profesora Pavla Janouška, který stanoví vlastně jako ten typ toho dramatu, drama problémové nebo tezové drama. Co se tím myslí? Myslí se tím to, že si Čapek tím dramatem zkouší odpovědět na celý trs otázek, který mu přišly nějakým způsobem významný. Ty otázky se týkají spravedlivého uspořádání společnosti, vztahu člověka k technice a k vědě, umělé inteligence, o čemž bych pak chtěla mluvit ještě trošku víc, víry, vztahu muže a ženy, nebo pozice ženy v mužské, převážně mužské třeba společnosti, nebo v převážně mužském kontextu. A týká se někde hlouběji, to hlubší téma RUR je lidskost. Co to je být člověkem, co je s tím spojený, co je to být člověkem versus co to je být umělou inteligencí, co to je, jaký jsou ty rysy, které nás odlišují, víte, od těch robotů třeba dnešní doby. Všechny tyhle ty otázky tam Čapek zpracovává, aniž by na ně dával jednoznačné návodné odpovědi. Já bych chtěla, protože jsem teda univerzitní učitel, já bych chtěla trošku mluvit o tom, co k tomuhle způsobu zkoumání problémů Čapka navedlo. Čapek totiž není literát s literárním nebo jazykovým typem vzdělání. Čapek je literát s filozofickým vzděláním. Čapek vystudoval filozofii a estetiku na Karlově univerzitě, získal dokonce doktorát a během těch univerzitních studií se setkal s takovým dost těžkopádným pozitivismem, který pro něj očividně nebyl prostě jako přitažlivým typem uvažování. A zejména ta první etapa jeho literárního díla je vlastně takovým pokusem převést tu meditaci o životě z té suchopárné prostě podoby, kterou pro něho reprezentovala právě ta filozofická debata tehdejší doby určitého typu, do živého, pulzujícího materiálu, a to byla pro něj literatura. Čapek v tom dramatu vystaví prostě takovou, jak bych řekla, základní antitezi. Člověk versus robot. Člověk versus, ale pozor, nemůžeme říct z dnešního pohledu stroj nebo prostě mechanická věc. Ten Čapkův robot je totiž biologickým robotem. Jo. Často se mluví o tom, že robot je jediné slovo, které čeština dokázala, jakoby, o které dokázala čeština obohatit anglický slovník. Ono to není pravda. Na začátku toho dramatu je úžasný objev starého rosuma. Je to objev takzvané protoplazmy, synteticky vyráběné vlastně živé hmoty, která umožní potom mladému rosumovi syntetizovat lidské tkáně, vyrábět prostě střeva, mozky, kosti a vytvořit teda nějakým způsobem okleštěného, zjednodušeného člověka určeného pouze pro práci toho robota, labora původně. A v souvislosti s tímhletím biologickým
jakoby pod textem těch Čapkových robotů je potřeba připomenout ještě jedno slovo, o které čeština obohatila angličtinu, a to je slovo protoplazma, o kterým se tam na začátku toho dramatu mluví. Protoplazmu pozoroval v roce 1835 Jan Evangelista Purkyně jako takový prostě živou materii vyplňující buňky, umožňující buňkám základní nějaké procesy, a při zápisu těch svých pozorování vlastně prorazil do všech světových jazyků, včetně angličtiny, se svým slovem pro tuhletu materii, a to je protoplazma. A Čapek v tom dramatu skládá určitý hold Purkyňovi a odkazuje vlastně na ten objev protoplazmy, ale syntetické, a říká, ano, to, co udělali starý a mladý Rosum, je, že vystavili proti skutečnému člověku člověka umělého, určeného prostě pro efektivitu, pro práci, okleštěného od bolesti, od pláče, od lásky, od bezstarostného procházení se, od bezstarostného raní třeba na housle, jak tam Čapek říká. Člověka, který má všechno, co navenek, co my lidé máme také, má dokonce pohlavní orgány a tak dále, ale je sterilní, je naprosto neplodný, neschopný se rozmnožovat. Což tam potom ve třetím dějství té hry, nebo už v druhém, začne být vlastně obrovský klíčový problém. My, lidé 21. století, žijeme v období, kdy jsme umělou inteligencí obklopeni na všech úrovních. Někdy jsou to asi takový banálnější prvky, jako třeba, dejme tomu, my máme doma mamičku, která mi takhle přes mobilní telefon hlásí, že doměla nádobí. Nebo jsou to asistenti, jako je Google Assistant, nebo Bixby, nebo Cortana, kterých se můžete hlasově zeptat na to, co byste jinak prostě vyhledávali. Ale jsou tady, vidíte, z hlediska té umělé inteligence taky věci skutečně zásadního užitku, pomáhající skutečně člověku, jako třeba umělá inteligence, která je schopná analyzovat, stanovit lékařskou diagnózu na základě prostě velké statistiky, kterou by jednotlivý lékař neměl šanci projít. Umělá inteligence pomáhající navigaci v prostředí, kde kam člověk prostě nemá možnost vstoupit a tak dále. A Čapek v tom dramatu staví jako jedno z témat úplně úžasně prozíravě otázku toho, ano, pomocníci člověka, určení jenom teda pro výkon těch věcí, které třeba by nám brali energii a čas, ale jaký je ten důvod, proč je zapojujeme pro práci, co od nich přesně čekáme, kam je chceme nasměrovat. Jo? A já si myslím, že to je třeba téma, který je prorocký, že ta umělá inteligence dneška má přesně ta nebezpečí, která Čapek pomenovává. Jednak v tom rozměru, že člověk, čím je pohodlnější v tom dramatu, čím víc jakoby se už nemusí o nic starat, protože to za něho vykonávají stroje, tak vlastně přestává zrát. Přestává, protože jsou mu odklizeny z cesty obtíže, tak přestává na sobě pracovat. Za druhé, v tom dramatu dojde k momentu, kdy nejenom stroje, roboti nejsou schopni plodit, mít děti. Ale dojde k momentu, kdy lidstvo je tak zhýčkané, tak spohodlnělé, že ženy přestanou rodit děti. To je taky tragické momentum pro třeba západní společnost, vidíte, v dnešní době. Dalším tématem, které ve vztahu k těm robotům Čapek otevírá, je téma duše. Protože vlastně to, co je pomenováno jako odlišnost člověka od robota v tom dramatu, opakovaně je shrnuto pod termín duše. Aniž by byla nějak strašně přesně definována, aniž by byla scholasticky prostě vytyčena, ale je tu ten všeobecný prostě lidský rozměr, transcendující někam, který těm robotům chybí a který mají jen lidé. Dramatu R.U.R. vystupuje jedna úžasná ženská postava, Helena Gloryová, později Dominová, která
pléduje proto, aby byl robotům poskytnuta jim práva, aby jim byl poskytnut prostě prostor podobný prostoru lidskému a pléduje proto, aby jim byla dána duše. Helena dokáže nakonec přesvědčit jednoho z těch manažerů té robotické továrny k tomu, aby vytvořil roboty v takové podobě, že mají vlastně celou tu lidskou škálu, aby jim jakoby dal duši. A v momentu, kdy jim tohle poskytne, tak roboti z duší nabudou nejenom lidských schopností, emocí a tak dále, ale nabudou i těch lidských, jako bych řekla, hříchů. To znamená, začnou být pyšní, začnou být nevraživí, nenávistní, začnou toužit po odplatě za bezpráví, reálná bezpráví, která se jim stala, a postanou proti lidstvu a vyhubí ho s výjimkou jednoho jediného muže, stavitele Alquista, kterému potom patří také závěrečný vlastně monolog té hry. Vlastně ta naděje pro pokračování života na Zemi nakonec přijde z úplně jiné strany, než Alquist čekal, než roboti v té hře čekali, a to je ze strany té duše. Ta duše v těch robotech, v těchto těch biologických androidech vlastně, nějakým způsobem zraje. Vším tím utrpením, všemi těmi nezdary, vší tou bezradností v té situaci, kterou roboti vytvořili. Tam potom v závěru třetího dějství říkají Alquistovi, něco do nás vstupuje. Je to duše. Skrz utrpení stali jsme se nakonec i my dušemi. Je tam úžasný moment, kdy původně vůdce vzpoury robotů, takový sebevědomý, arrogantní, dost krutý robot Damon, dospěje do momentu, že se nabízí Alquistovi pro pitvu, pokud by to mělo vést k tomu, že se zachrání život na Zemi, že se zachrání tedy reprodukce. Ale ta duše tam nepřichází pouze v této podobě takové jako kristovské, sebeobětující se, ale přijde tam taky v podobě úplně nejprostší mezi lásky mezi mužem a ženou, která tam vlastně založí naději na pokračování života. Je tady najednou láska mezi dvěma, původně tedy androidy, roboty, mezi Helenou a Primem, na které Alquist pochopí, že roboti překonali ten moment, kdy byli jenom efektivními, a že získali duši a z duší získali schopnost obětovat, milovat, ale taky schopnost mít zájem na pokračování života na Zemi, účastnit se toho úžasného procesu prostě tvoření, stvoření, prokreace, a že přijdou děti, které se narodí z tohohle toho nového prvního páru. Čapek žije na počátku 20. století v době dost podobně fascinované technikou, jako je ta naše dnešní doba na počátku století 21. Je to doba, kdy jsou lidé fascinováni třeba letadly, Blériot, vidíte, a další takovéhle postavy. Kdy se letadla najednou stávají takovým symbolem dobývání nebe. Čapek ještě během první světové války překládá jednu z naprosto fascinujících básní francouzských, které podávají svědectví o tom úžasu nad technikou. Apollinérovu La Zone, jeho pásmo. A já vám tady jenom chci ocitovat jednu věc, která se u Apollinéra vyskytuje a kterou Čapek kongeniálně přeloží. Kristus, který k nebi lépe než letci vzlétá, jemuž náleží podnes výškový rekord světa. Kristus, panenka oka, 20. panenka věků, v té on se vyzná. A změněn v ptáka náš věk, jak Ježíš nahoru letí, ďáblové v propastech zvedají hlavu, by mohli na ní pohledět. Tahle ta syntéza biblického pohledu na člověka, biblického poselství s technikou, s tím nejnovodobějším,
To je něco, co není charakteristický jenom pro Apollinérovu, Apollinérovu báseň, ale je to charakteristický taky pro RUM. Čapek říká v podstatě, čím víc techniky máme k dispozici, čím jsme pokročilejší, čím dál nás ta věda jakoby pouští, tím víc musíme hledat tu rovnováhu, přemýšlení toho, co z nás dělá lidi, k jakým cílům tu techniku používáme a kde je ten transcendentální základ lidské existence, kde je to, co si nad námi, co nás chrání, co nás drží, co nás může orientovat a vést. Ne tak, abychom byli jenom lidmi dneška, ale abychom, víte, můžeme být lidmi ledna 2021, můžeme být lidmi 21. století, a nebo můžeme být lidmi 3. tisíciletí. A to je to, kam to drama vlastně ukazuje a míří. Děkuju vám za pozornost.